Podívejte se, podívejte se. Už je to tady. Plzeň bude hlavním městem České republiky. Výstavba Plzně a plzeňských předměstí totiž roste takovým tempem, že v roce 2036 již bude zasahovat k hranicím Prahy. Praha se tak stane součástí Doubravky a plzeňským předměstím. Podle předběžného průzkumu v Evropském parlamentu většina poslanců z důvodu světového věhlasu výrazu PILS podporuje Plzeň jako hlavní město České republiky. Hlavní slovo však bude mít vládní organizace ČURHM, Česká ustavující rada hlavního města, která bude vycházet hlavně z poměru sympatických a nesympatických lidí žijících v kandidujícím městě. V současné době podle ČURHM vede Plzeň nad Prahou v poměru 80:20 ve prospěch sympatiáků. Spolknutím Prahy by se však tento poměr výrazně zhoršil. Ale... budoucnost se stává skutečností. To, co jsme mohli vidět ve filmu pouze jako sci-fi, dnes se už běžně vyskytuje v našich životech. Řeč je o virtuální realitě. No crazy. Hey! Oh, you're so cute. Ale jak to bývá zvykem, rádi nové technologie využíváme ne k práci, ale k zábavě a dokonce i k sexuálnímu uspokojení. No zatím to má spoustu much. Ale už teď můžeme uvažovat, jak bude vypadat náš virtuální svět. A další plzeňský klub. Báječný život Ďáblova Klína. Byl založen a otevřen 18. listopadu 1998. V Plachého ulici vznikl kompaktní klubový prostor pro větší skupinky s různorodými zákoutími pro malé skupinky i páry. Muzika, která je mu vlastní, spadá do rock-popové sféry. V tomto duchu se také konají koncerty s různými výstřelky. Jako například Václav Koubek nebo Záviš. Hlavní náplní koncertů je ale rockabilly. A jak vlastně vznikl podivuhodný název tohoto klubu? Inu dva bývalí spolužáci Mirek a Pepa byli osloveni, aby vymysleli název klubu. Jeden řekl báječný život. Not bad, not bad. Not you. Druhý řekl Ďáblův klín. A jelikož se majitel klubu Jarda nemohl rozhodnout, který je lepší, použil oba dva. Báječný život Ďáblova klína. Tedy v listopadu oslaví 20 let. Tak všecko nejlepší a na zdraví. V dnešním sportovním kukátku se koukneme na americkou odrůdu fotbalu. Run. Historie amerického fotbalu v Plzni sahá až do roku 1995, kdy vznikl tým Pilsen Bulldogs. V roce 1997 došlo k přejmenování na Pilsen Patriots. Od té doby reprezentuje město Plzeň v domácích soutěžích.
je jediným týmem amerického fotbalu v Plzni a v celém plzeňském kraji. Za tento tým mimochodem nastupoval také Patrik Štěpánek, voják, který 5. srpna tohoto roku padl v Afghánistánu. Plzeň Patriots mají několik týmů, od dětí přes juniory až po seniory. Mají ale také ženský tým. Zajímavé. Pro nábor nových členů používají plzeňští američtí fotbalisté heslo plzeňských pivařů. Nezáleží na postavě, ale na chuti. Když srovnám tento fotbal s kopanou, tak to vidím tak, že třeba takový Neymar by se asi moc neprosadil. Ale vy buďte dobří, milí zlatí.